Proč jsme se tady sešli? Tak já vám, Pierre, moc děkuju, že jste přijal moji osobu tady k vám a že jste ochoten věnovat ten svůj čas. Toho si opravdu hodně cením, že se i takhle podělíte o ta svá moudra, o své myšlenky. Já bych tady tímto chtěla pozdravit všechny diváky, kteří se na nás dívají. Zdravíme. Já jsem Lucie Machalová a věnuju se vědomé přípravě na těhotenství a porod. A to je ten důvod, proč jsem tady, proč jsem vás požádala o rozhovor. Protože když jsem se před pár lety připravovala na svůj porod, tak jsem zaznamenala, že už tou společností hodně prosakují informace o tom, že by ta žena si měla vzít naspět svoji sílu a zodpovědnost za to, jak má přivést na svět to své dítě. Nejenom, aby ona si nezpůsobila tím porodem traumata na duši, na těle, protože to se táhne potom v hodně oblastech v životě, ať už na vědomé nebo nevědomé úrovni, ale především i pro to dítě samotné, pro tu novou bytost. A to je to, na co bych se chtěla s vámi zaměřit především. Na tu novou duši, která vchází do toho těla a má před sebou tu podle mě hodně náročnou cestu probojovat si to místo tady na ten hmotný svět. A že to je něco, co nám může způsobit vzorce v hlavě, které se nám potom neustále objevují v tom našem životě, aniž bychom to třeba tušili, ale může se to odrážet v tom, jak sami hodnotíme svět, jak dokážeme milovat sami sebe, milovat druhé a tak dále. Je to jakýsi ten prvotní otisk, který se nám takhle vtiskne do té hlavy, do toho nevědomí nebo kam. Takže to je to, o čem bych si s vámi chtěla popovídat. Proč je tak důležité se tady tomu tématu, těm porodům a jakým způsobem přivádět ty děti na svět, proč je důležité se tomu věnovat? Jestli byste mohl popovídat něco o vývoji duše, třeba už od toho početí, během toho těhotenství až k tomu porodu, i během toho těhotenství, jak všechny ty vnější vlivy a ty podněty, ať už negativně či pozitivně, ovlivňují tu duši v těle a vlastně toho budoucího člověka, no. Jak se to může takhle projevovat. Tak pojďme nejdřív se dostat k otázce, která tomu předchází, protože já jsem přesvědčený o tom, že duše není vázaná, její existence není vázaná čistě na hmotný svět. To znamená, že bychom potřebovali se zeptat, proč ta duše vlastně jako chce nebo potřebuje, nebo já nevím, jo? Že proč jako sem směřuje, proč vlastně vůbec vstupuje do hmoty, že jo? Když se zdá, že to pro ní není úplně přirozený a samozřejmý. A na druhou stranu zase můj oblíbený James Hillman, takový rocker mezi psychologama, říká, že ten jde tak daleko, že říká, tělo žije v duši. Tělo žije v duši. Jo? Běžná představa je, že duše někde snad v tom těle jako je. Že jo? Tak on jde tak daleko, že říká, že tělo žije uvnitř duše. To znamená, ať to berem, jak to berem, toto je zpráva o tom, že duše je primární existence. A tělo, řekněme, jako nějaký skafandr si ta duše vytvoří už s tím, že skafandr se stejně ošoupe časem a prostě půjde jako zase někam jinam do těch původních látek, ze kterých byl stvořen. Že jo? Ale to, co bych chtěl říct jako první věc, je, že duše, která ještě nemusí být inkarnovaná v těle, ale jistě už má nějaký typ vědomí a něco si sebou nese. Nějaký důvod pro to zrození. To asi bude ten základní rozdíl v těch všech dalších ostatních věcech. Jestli se duše rodí primárně proto, že si nese zranění a to zranění chce léčit, nebo je tu duše bodhisattvy, který si řekne, už jsem tam dlouho nebyl, tak se tam zase podívá. Co je tam novýho? Co je tam novýho? A nebo duše někoho,
kdo cítí tíhu svých skutků a protože by chtěl rozplést to, co tady zapletl, tak se zrodí a pak se do toho zaplete třeba ještě víc. Všechny tyhle ty možnosti tady jsou jakoby otevřený. Jo? No, napadá mě k tomu. Takže duše si sem přichází pro nějakou zkušenost. To je něco, myslím si, že lidi nemají problém se na tomto shodnout, že si sem přicházíme pro nějakou zkušenost. A potom je tady ta druhá věc. Jak moc tedy zasahovat do těch božích plánů? A i právě třeba, když bych měla se zdržet u toho porodu a u těch matek, co se na ten porod připravují s tím záměrem, aby teda to dítě mělo ten hladký průchod na ten svět, tak nakolik teda se tomu věnovat anebo nechat těm věcem naprosto volný průběh s tím, že pokud tam má být nějaký zádrhel, tak to tak má prostě být, protože ta duše si to zvolila. A jak to potom koresponduje i s tou duší té matky? Vztah těch dvou duší, které vlastně mají spolu projít tady tím transformačním procesem, tím porodem. Pojďme zase, jo, si to zkusit odstupňovat od toho nejhlubšího, tedy nejtajuplnějšího, k něčemu, na co už si můžeme víc sahnout. Zřejmě jedna z nejtajuplnějších příčin je příčina existence světa jako takovýho. A mně se zdá, může si někdo myslet, že to je blbost, ale mně se zdá, že i ten stvořitel netvoří svět jen tak. Ale zřejmě jeden z nejpodstatnějších a nejhlubších důvodů je, aby se mohl na sebe podívat. I v Delfách to měli, poznej sebe. Jak chcete sebe poznat jinak, než tak, že nějak si vytvoříte nějaký zrcadlo a v něm se můžete na sebe podívat. Že jo? Vy jste sama řekla, duše sem přichází něco jako zakoušet, jo? Jako pro tu zkušenost. Jo? Když zakoušíme, můžeme si odníst zkušenost a zkušenost třeba nám řekne, aha, jako pozor, jo, vždycky, když strčím tu ruku do toho ohně, tak se spálí prostě, jo. To je velmi zajímavá zkušenost pro to, co budeme dál dělat, že jo. A to je teda první věc. Jako, tak jako stvořitel zakouší skrze stvoření svoji existenci, tak my skrze to, že vstupujeme do toho těla, zakoušíme sebe sama a neseme si sebou to, co si teda neseme, jo. Pak je důležitý asi v tom, co jste říkala, že vztah mezi rodiči a tím, kdo přichází, je velmi hluboký, rezonanční. To znamená, že si jako člověk se nenarodí jen tak, jako když si hodí kostkou, sválně něco padne. Jo, je tam, mohli bychom si to představit i tak, že tam je jako mezi těma dušema probíhá nějaká dost dlouhá a hluboká konference, obvykle mimo naše vědomí. A tam už se navazuje ten vztah. Tam už vlastně se... Já jsem třeba měl... Se mi narodilo jedno z dětí, tak předtím, myslím, než se narodilo, tak se přede mnou objevila... Ještě myslím, že nedošlo ani k početí, jo? Ale objevila se přede mnou neobyčejně vznešená bytost. A tam mi řekla... Budeš mi umět poskytnout nepodmíněnou lásku? A já jsem řekl, já jsem prostě chlap a jenom prostě člověk. Ale udělám, co bude v mých silách. By to řekla dobře, v pohodě. A pak řekla, jednou z nejpodstatnějších věcí, které se chci věnovat na téhle planetě, je komponování hudby. Mohu očekávat tvoji podporu? Jo, tak tam jsem odpověď měl jednodušší. Jo. Pak jsem si jenom říkal, co když zrovna to komponování bude spočívat v tom, že bude potřeba ty nejlepší klavíry, které jsou na světě a házet je z 55. patra, aby natočil prostě zrovna tenhle ten zvuk. Ale, takže samozřejmě vždycky jako může nastat problém. Ale chci tím říct, že tenhle ten typ dohody vlastně, nebo vylaďování té rezonance bychom měli brát vážně. Jo. Když se mě ptal kamarád, který měl velký problémy se svým synem, co bych mu poradil, tak jsem mu řekl, zkus si představit, že to není tvůj syn, je to návštěva, kterou ti Bůh poslal. Ono je důležité si uvědomit, že nám ty děti vlastně nepatří. Ano. Já si to představuju i sama na sobě, mám děti 3 a představuju si to tak, že jsem se stala jakousi bránou, přes kterou ty bytosti mohly přijít tady na ten svět.
a že mým úkolem je jim tady poskytnout to hmotné zázemí a dopřát jim, aby si teda mohli jít tou cestou, kterou si ale sami vlastně zvolili, což je pro rodiče někdy hodně, hodně těžké. Mm-hmm. Potom zvlášť asi u těch dospívajících vidět, že třeba nekráčí úplně tak, jak by si rodiče přáli, tam já ještě nejsem v tom bodě. Ale jo, to je určitě důležitá věc, no. Tak ta rezonance. Jako nelpět na těch dětech, jo, ano, určitě. Návštěva, kterou nám posílá Bůh a zároveň, jako to není ledajaký, jo, není to libovolný, prostě je tam, musí tam být nějaký typ rezonance, rozhodně. Takže to je asi důležitý. Pak je důležitý ještě jedna věc, myslím, málo žen si to takhle uvědomuje. Jedna z nejkreativnějších oblastí, ve které fakt jako člověk tvoří, je snění. Muži v tomhle smyslu to mají daleko jednodušší, protože prostě jejich snění je hodně jako, neříkám, že je jenom virtuální, ale svým způsobem to, co jako tvoří muž, může být velmi hmotný, ale prostě pořád to vychází z něčeho, co ještě není tak hluboký, jako když žena tvoří v sobě fyzický život. Jo, jako proto se domnívám, že se opravdu, že je na místě říct, že snění, že jestliže lidé obecně tvoří tím, že sní, tak snění žen je mnohem zásadnější, protože je schopná vysnít dítě prostě, jo. Hmotný, jo. To, v tom je velký rozdíl, jo. Proto se jak vždycky říkám, moc nechápu, proč ženy chtějí nějakou rovnocenost prostě. Jo, tu by měli usilovat spíš muži. Ale začínáme mít pocit, že už to úplně tak není, že už ty ženy jsou si vědomy toho, že mají ty jiné kvality než muži a že stojí za to je posilovat a že prostě hold jsou dvě pohlaví tady na tom světě z nějakého důvodu, aby to do sebe zapadlo na všech úrovních a že tady ta emancipace už to tak moc nezaznívá. Nevím, co, jak vy to vnímáte, ale... Já taky nevím, no. Já se bavím s konkrétníma lidma, no. Ty všichni mi připadají, že jsou jako rozumní, no. A osvícení, no. Jo. Pak teda jenom je mi divný, proč když se potom podívám na to, co se děje jako kolektivně, to tomu nějak neodpovídá, ale asi tam bude nějaký jiný zádrhel. Jako s podivem to je, ale mám tak obecně jako, jasně, no, no, když se člověk podívá ven, tak tam se děje víc těch věcí, ale tak obecně mám pocit jako z lidstva dobrý. Tak nějak, že když se bavím s konkrétními lidmi, takže si jako většinou řeknu wow, jo. Ne teda zrovna u pána, který mě tady seřve na ulici, když se ho zeptám na cestu. To je zajímavý. Což mě teda hodně překvapilo. Ale... Asi měl špatný porod. No, asi právě, no. Špatný limbický otisk. Dobře, no. Takže vlastně, když se k tomu vrátíme, tak řekněme, vůbec nemůžu mluvit za ženy, jo? To byste asi měla spíš vy k tomu něco říct, ale mně prostě připadalo vždycky, že ten, kdo ke mně přichází, přichází už z nějakého důvodu, ten důvod je hluboký a intimní a proto tyhle vazby jsou velmi silný a vlastně nezrušitelný. Nemůžete zrušit jako... Ano, člověk může přesekat kořeny, ale pak obvykle... není vyživovaný, že? Protože jsme vlastně organismus, který je propojený hluboko s našimi předky. Ale pochopitelně i s našimi dětmi. Že? Jo, jo. Ono se to potom stejně v tom životě někde projeví, když přesekáte ty kořeny. Ano. Stejně neuniknete ničemu vlastně. No naopak, ono se to spíše jako výrazně zhorší. No. Takže jako to je dobrý vědět a přesně, ono je vždycky těžký udržet vlastně tyhle věci pohromadě, jo? Protože to, že jsem s někým hluboko propojený a přitom není můj, jo, to je vlastně jako dost těžká alchymie, jo. A myslím si, že čím líp tohle člověk prožívá a je schopný se svýma dětma to opravdu realizovat, no tak pak je to, jak říkají Číňani, že když otec je otec, ano. Matka je matka, nejstarší syn je nejstarší syn a nejstarší dcera je nejstarší dcera a nejmladší syn je nejmladší syn a nejmladší dcera je nejmladší dcera, je v rodině všechno v pořádku. A to je něco, co jde vlastně pro tu matku nebo i toho otce vědomně trénovat už během toho těhotenství, že? Tím, že se ladí na tu duši. Ano. A co ta duše třeba očekává? Má ona nějaké očekávání, krom tady toho, jak se mluví o té, tak určitě to očekávání té lásky a toho zabezpečení a tak, ale potom zase jsou ty duše, které si třeba vyberou schválně tu horší cestu.
pro tu zkušenost právě. Takže každopádně ta duše k nám přichází s nějakým očekáváním. My jako rodiče se tedy na tu duši můžeme ladit. I třeba během různých meditací, nebo i takovou jako cílenou komunikací, vyloženě jako povídáním si s tím dítětem a poznávat vlastně tu novou bytost. No. Je to takový zajímavý proces tohle. A pro tu ženu, matku, která teď třeba už i porodila, a protože jsou takové, jako hodně si lidi zpracovávají ty svoje poporodní traumata a ženy se dost dostávají z těch porodů a tak, a, ale i u dospělých, už u dospělých lidí, kteří prochází různými terapiemi, tak se hodně často dostává až do té fáze toho zrození, kdy si prochází tou různou regresí a tak dále, a i při sestavování těch různých konstelací a podobně si lidi mnohdy často znovu jako vyprožijí ten svůj porod. Tak je to podle vás něco, s čím stojí za to pracovat v té dospělosti, k čemu jako stojí za to se vracet a snažit se to přepsat v té hlavě? Nebo to prostě vzít, jak to je? Víte co, mě nedávno velmi silně zaujal Stanislav Grof, který mluvil právě o tom, že oni v těch holotropních stavech zkoumají právě určitý základní traumata, který se projevují samozřejmě všude a jsou pozorovatelný dokonce i u tak čistých lidí, jaké jsou přírodní národy. Jo. Mm-hmm. Nám se to jeví jako mužský šovinismus vlastně. Mm-hmm. Ale pozorujete to u všech typů indiánů, že to vždycky je, vypadá to jako, my bychom tomu řekli mužský šovinismus, oni je nic takového nenapadne, oni nevědí, že něco takového může existovat. A přesto to u nich pozorovatelný je, jo. Jako by tam byl nějaký typ právě zranění, který, když ho potom zkoumali na té nejhlubší možné úrovni, tak došli k tomu, že by se to tak dalo vyjádřit, jo, on to málo kdo asi opravdu chápe, ale že duch, který vstupuje do té hmoty, s tím má potíže. Prostě má s tím potíže. Staří alchymisté dokonce přímo řekli, že duch do hmoty částečně vstupuje, ale částečně do ní padá. A prosím vás, jenom oddělujete tady ducha a duši. Bavíme se tady o dvou různých věcech. Já bych řekl, že ten duch je to, co tam jako vtiskne ten život, a vidím tam samozřejmě rozdíly mezi duchem a duší. Chápete to tak, jenom aby jsme si to nějak sjednotili, že ta duše je víc vázaná na to tělo a že ten duch je něco, co i oživuje tu duši samotnou, nebo jakým způsobem to tak... Mohli bychom to takhle klidně říct, jo. Řekněme, že duch je život jako takovej, je to ten prazdroj života a duše bude vždycky mít něco osobnějšího. Mně se nejvíc líbil ten příklad, jak je ten vodotrysk, že jo, tak jako ta voda vystříkne, ty kapky padají, ta duše, a sbírají ty zkušenosti a vracejí se zpátky vlastně do toho původního zdroje a znovu se sjednotějí s tím duchem. Jo? To znamená, že je tam velmi úzká vazba. Já to spíš myslím tak, že když mluvím o slovem duch, tak tím myslím, že se to týká i všech duší, že to je vlastně jedno z nejobecnějších jako abstrahování, jaký je možný. Jo? Takže to je na tom totiž zajímavý, že tady ten problém toho ducha, který má s tím, aby vstoupil do hmoty, je pozorovatelný právě už na této úrovni toho, že vlastně on s tím fakt má jako potíž. Jo? Je to přesně to, co pak řeší lidi ve svém životě, že se musí někde jako pustit. Jo. Jo, když zase tam se má vrátit ten duch, tak je to zase stejný. Jo? Jakoby do ducha člověk částečně vstupuje a částečně do něj padá. Mm-hmm. Jo, je to vlastně to též. A přesně ty strachy a úzkosti, které mají lidi, když se mají odevzdat proudu života a duchu jako takovýmu, tak úplně stejně je to z druhé strany, když se zase vstupuje do té hmoty, jo? Protože ono se říká, je krásný příklad, taky ho uvádí James Hillman pro představu. Jo? Vůbec se to netýká teďka katolické církve, ale už i alchymisti hovořili o tom, že Ježíš Kristus, který měl vstoupit do těla, se musel, aby to mohl udělat, protože byl vlastně, my ho vnímáme, že jako vtělení božství, aby to mohl udělat, musel se vzdát 99% svých kompetencí božských. A to už je jako srozumitelnější, jo?
to už je, to znamená, že ten přechod z nějakého světa, kde je jakoby možný všechno, do světa, kde skutečně je možný jenom něco, tak tenhle ten přechod je vlastně významný a měl by ho člověk brát v potaz, protože přivádíme sem duši. Jo, ta duše přichází, jak říkám, z důvodů, který zřejmě ta matka nebo ten rodič dřív nebo později uvidí a bude s nima konfrontovaný, že jo. Právě to je ten společný život a to, co vlastně dělá rodinu rodinou. Ale měli bychom vědět, že to není samozřejmost a taky bychom měli vědět, to je další věc, na kterou upozorňuje Grof, že opravdu duše nebo ta bytost, která se má už rodit, to znamená, že do té doby byla jako relativně, řekněme, tamhle někde jako pár buněk, že jo, pak najednou už je to jako hmotnější, strukturovanější. Je tam víc vědomí, už jistě je tam nějaký druh komunikace, ale v podstatě, i když někdy těhotenství může být šílený a vyprávilo mě o tom x matek, jako co zažívali a ještě ve starých generacích to bylo ještě mnohem horší, vlastně, jo, ta neúcta vlastně k tomu, že žena je těhotná. Takže relativně je to klidný a jako nerušený stav, ve kterém to dítě existuje, v té symbioze s tou matkou. Ten porod je vytržení, odtržení, stlačení, ohrožení a to zase popisuje Grof, že ta bytost má vize konce světa. To jde až takhle daleko. Při tom procesu. Při tom porodu. Jo? Že když se potom vrací k těm vizím právě, když se jako vrací ty obrazy, které to dítě mělo, když bylo tlačeno někam prostě, odpovídá kolosálním zážitkům, hroucení vesmíru, zániku existence, zániku světa. A je to první velký trauma, kterým ta bytost prochází. A samozřejmě další věc, nesmírně významná, proto se horoskop vlastně počítá od prvního nadechnutí, protože se přechází do jiného stavu, jo. do jiného způsobu existence. Jo? Do té doby to je jakoby vodní tvor, vyživovaný tekutinou a najednou se nadechne. Jo, prý to tak opravdu je, že se tam nepočítá ten samotný moment, kdy to dítě vypluje z toho těla ven, ale protože ono k tomu prvnímu nádechu může dojít klidně později. I minutu, dvě může se stát a je to v pořádku. Takže opravdu až od toho momentu. No, ten nádech je ten přechod, jo. A proto samozřejmě, jakoby čím vědoměji, mi se líbilo, jak jste používala to slovo, jako to vědomí těhotenství a ten vědomý porod. Čím je to vědomější, tím líp můžeme jakoby umožnit té bytosti, ale i sobě existovat. Jo. Jako v přijetí tady toho. A včetně, že jo, víte, že dřív vlastně byli ochotní to přijmout celý sakum prásk, ta indiánka, když odešla rodit, tak se buď nevrátila vůbec, nebo se vrátila sama, anebo se vrátila s dítětem prostě, jo. Jako ty varianty tam byly všechny. A nikdo neříkal, že to je nějaké to špatně. Ono tady to téma přijetí smrti u toho porodu samotného, já to považuji za docela velký téma. A pro mě to byla jedna velká kapitola, když jsem se na ten porod připravovala, kdy tam se objevilo najednou to téma té smrti, což je něco, co si u toho porodu nechce vlastně někdo připustit a lidi z toho mají ten strach a často ženy mají bloky vůbec vypustit to dítě ven, právě protože tam je zakořeněný strach z té smrti někde. Ano. Takže pro mě přijetí toho, že může to dítě zemřít, i já, že můžu zemřít, samozřejmě nejdřív jako ne, to nechci, ale když jsem si to dokázala nějak zpracovat, tak to přešlo do obrovského klidu, kdy jsem vlastně dokázala pustit úplně všechno a potom k tomu samotnému porodu už jsem opravdu přistupovala jenom s tím, že tak a teď prostě nechám to běžet a co se stane, to se stane. A měli jsme tam zajímavý moment, kdy se mi to tak ukázalo, kdy syn se narodil a on v prvních chvílích nejevil žádné známky života. Kdy to bylo tak, že ne jak vidíte ve filmu, že se to miminko narodí a hned začne křičet, hned začne plakat a tak dále. Ale on byl úplně vláčný, zavřené oči, tak mu padala ta hlavička a moje první myšlenka, on nežije. Ale já jsem byla úplně klidná, ve mně to nevyvolalo vůbec nic, tady ta situace.
a za chvíli teda už začal hýbat pusinkou a tak dále. On prostě spal. On byl v takovém jako on byl v takovém prostě rozpoložení, že prostě spinkal. A byl opravdu úplně, já jsem si ani nevšimla toho, že vlastně dýchá, já jsem řešila jenom to, že jako se nehýbe. To je dobrý. Takže byl úplně v klidu. Ale mě to právě přimělo přemýšlet nad tím tématem trochu víc, protože jsme se na ten porod připravovali opravdu, já řeknu znova vědomně, kdy tam opravdu probíhala i tady ta smrt jako velký téma a tak dále. A myslím, že to přineslo opravdu to ovoce, kdy celý ten proces byl, já říkám za sebe, transformační, protože... To byl první váš porod, jo? Toto byl druhý. Druhý. První to byla zkušenost z porodnice právě s tím opakem toho násilí na ženách a řízeného porodu těmi lékaři a že to právě nebylo vůbec, neprobíhalo to přirozeně a jaké si následky z toho byly, jak na mě, tak na synovi. Hmm. A druhá zkušenost s porodem byla právě taková to, takže tam vidím úplně hmatatelně ty rozdíly. Proto mě to i tak přimělo víc se tím zabývat, protože mi to přijde jako důležitý, to, jakým způsobem se na ten porod připravujeme. No. No, ono je možná dobrý, já jsem nakladně měl takovou přednášku, oni to nakonec to myslím bylo i na tom záznamu, tam byla paní, která, byly tam dvě ženy, v obě pětkrát rodily, a ta jedna pětkrát v porodnici a ta druhá v podstatě jako sama. Myslím, že taky říkala, že jenom ten první jako byl v porodnici. A ona říkala, že první porodnice, o kterých jako víme, byly v Egyptě a rodili tam otroky. A že svobodný člověk rodil sám a do porodu se nezasahovalo. Vstupovalo se do něj pouze v tom případě, že se něco zkomplikovalo, tak tam byly připravený. Mně třeba vyprávěl kamarád, že v Holandsku jsou tak osvícený, že tam ty ženy taky rodí doma, ale tam prostě stojí sanitka jako za dveřma, víš. Tak to je vlastně ono, že jo? Nechá se tomu volný průchod a teda řeší se problém, až když nastane. Mm-hmm. A naopak ty otrokyně, které rodili v těch nemocnicích, porodnicích, tak tam se do toho porodu hodně vstupovalo, hodně se do něj intervenovalo, až, a oni říkali, že tam, nebo ta paní řekla, že ona to vnímá tak, že se tam, že byla potřeba těch otroků, to znamená vlastně jako už ten vstup na ten svět je komplikovaný, zasahuje se do něj a už se jako učí ten člověk, že teda bude poslušný. Tak oni to věděli, podle mě. Když to začali dělat takhle, tak asi museli vědět. I ta fáze těsně po tom porodu, kdy to dítě bývá odnešeno, ano. Že, nebo tak, jako to právě přináší velký zlomy v tom nastavení. Jak no potom... to hnedka mluvíme teď o tom prvním očekávání. Mm-hmm. To očekávání je blízkost. Jo. Blízkost prostě. To znamená přesně, to dítě se narodí, má okamžitě ležet na matce a samo si najde cestu k prsu, že jo? Mm-hmm. A začne pít. A když mu v tom nikdo nebude bránit, tak to udělá. Jakmile se mu v tom zabrání, tak už je rovnou vlastně, ta zpráva je, nejsem kompetentní. Doteď všechno jako probíhalo v rámci mých kompetencí, ale najednou ne. Je tam potom ta nízká sebedůvěra a taková důvěra i v ten svět, že se všechno děje tak, jak má a potom se na to lidi v dospělosti hodně často naráží a ani nevědí proč. Protože jsou to hluboko uložený právě a myslím si, že je důležitý opravdu říct i to, co zdůrazňuje pořád ten Grof. Je to první vážný trauma, kterým člověk prochází. A to je taky podle mě ten důvod, proč indiáni řeknou, co ještě chcete si jako prokazovat. Že stačí to, že se vůbec narodíte tak a dál už není potřeba. Jasně jste prokázali svou kompetenci tady být. Tak čím ještě chcete jako si to dál zasluhovat? Jako, nebo o co, jako, o co usilujete? Vlastně? Potom rozumím tomu, že když si to ten člověk nevybojuje sám, tu cestu na ten svět, když se třeba narodí císařským řezem nebo tak, že potom opravdu může mít po celý ten život pocit, že musí neustále něco dokazovat, aby si zasloužil tu lásku, tu pozornost, vlastně to bytí tady na tom světě, že? Ano. Víte, právě já nevím, že nevím, do jaký míry to má tady cenu jako opakovat, asi je to všechny dříví do lesa, ale ten Grof vlastně zdůrazňuje, že chcete ještě trochu čaje, nebo máte? Ještě mám, taky.
On zdůrazňuje, že jsou vlastně čtyři ty matrice a vždycky mluví o tom, že to je tam, kde jako uvízl ten vývoj u toho porodu. On rozlišuje tu první, ta je právě přesně to, co říkáte vy, bývá to nejčastěji u těch císařských porodů, protože vlastně tam neproběhne ten, není to jenom boj, řekněme, že je ten proces. Celý proces, jo? No. No a on říká, že charakteristický pro tuhle matrici je určitý druh právě spíš jako nezúčastněnosti, takovýho jako stavu, no vlastně jako kdyby člověk byl v tom bardo. Jo, jako je tak jako pluje si, jo, jako jistý druh jako nezúčastněnosti, je pro něj těžký vůbec jako připustit tu realitu jako takovou, jo, celý je to jako sen, takový jako, ať už příjemný nebo třeba děsivý, ale sen. Zatímco ten druhý, ta druhá fáze je fáze lidí úzkostných a bázlivých, který zůstanou v té fázi, kdy se ta děložní stěna začne prostě stahovat. Jo? To znamená, že oni jsou v úzkosti. Třetí fáze je, teď to hodně zjednodušuju, no, samozřejmě, on tomu věnuje celoživotní dílo. Jo? Ale třetí fáze je zajímavá tím, že ta úzkost vede k té akci. To znamená, jdeme do akce prostě, jo? Stahuje nás to ze všech stran, tak pojďme prostě proti tomu tlaku. Jo? To jsou právě potom lidi, kteří jsou hodně adrenalinoví, znám jich hodně, kteří jsou neklidní, když se nic neděje. A úplně se uklidněj, když začnou lítat židle a prostě jako začne se to prát, tak ten člověk je úplně klidnej, protože najednou je sycený tím adrenalinem. To je ten jeho stav, jo? To je, on vlastně pořád jedná tak, jako by se chtěl vlastně narodit. Jo? Jako by chtěl, to znamená, že uvíznul v této fázi. A čtvrtá fáze, tý on říká, že to je vlastně už ten moment toho, ano, vystoupím z matky, tady je matka, tady jsem já, a jsem připravený vlastně existovat, jo? To znamená, že samozřejmě kýžená je tady ta čtvrtá fáze, že jo? Ve který člověk, a to asi je i to, k čemu vede ten vědomý pohled, bych tak jako předpokládal. No, no, tak mělo by to tak být, no, těch různých knih a tak dále, co nás připravují tady na ty přirozené porody, jako už je jich opravdu hodně. Myslím, že ženy, které se rozhodnou, že to teda vezmou zodpovědně do svých rukou, tak mají už hodně široké spektrum možností, po čem sáhnout a tak dále, tak věřím, že opravdu to k něčemu je, jinak by tady toho tolik nebylo. No. Jak jste mluvil o těch přírodních národech, kdy si žena prostě odejde odrodit a vlastně to tam ta společnost až tak nějak zásadně nějak neřeší nebo neprožívá. Pro ně to je posvátná, prostě to je posvátná věc, ale jako primárně do které to nemá ale smysl zasahovat. Samozřejmě, to oni vědí dobře, to je věc mezi Bohem, dítětem a matkou prostě. Jo. A vnímají posvátně už vůbec ten samotný příchod té duše do těla, když žena, samozřejmě, že je těhotná, tak přistupují k té těhotné ženě jinak? Rozhodně, jak jste zmiňoval, že tady ženy povídaly z předchozích generací. Tady byla, no tak tady je bohužel ta devastace jako hluboká, ale víte, co jsem si taky říkal, že je dobrý možná ještě jenom tak připomenout, jenom tak pro pořádek. Moje babička se rodila samozřejmě doma, mojí mámě je teďka 82, rodila se doma. Samozřejmě já už jsem se rodil v porodnici a moje první dítě se taky rodilo v porodnici. Ty dvě už se pak narodili doma. To znamená, že ono se to týká vlastně jakoby jedný až dvou generací. Tady ta věc, jo? A mluvíme teď najednou o tom, jako pozor, jo? Tady jako nebudu riskovat zdraví svého dítěte. Dvě generace otroků prostě, který se narodili v porodnici, jako budou prohlašovat, že přece jako takhle se to musí teď dělat, jako protože máme pokrok. Jo? A úplně se zapomíná vlastně na ty věci, které jsou daleko podstatnější pro ten život a pro tu existenci. A já si dokonce troufám říct, že i když dítě při porodu zemře, nebo matka zemře, nebo zemřou oba, takže to je všechno věc, který sice nerozumíme, ale pokud bychom připustili, že existuje nějaká prozřetelnost, tak se to neděje jenom tak. Jo. Je to nějaká zpráva, je to, nebo je to i způsob řešení nějaký situace.
Jo, to všechno přece k tomu patří, pro Boha. A pořád je to zkušenost těch duší tady na tom světě, že? No, zažít si i tohle. Pro kterou si přišli, teď jako no. Existuje přece fenomén toho, že mnoho žen svoje první těhotenství končí potratem. Myslím si, že se tomu říká i jako buď andělíčkové, nebo takový ty zvonečky, jo, že oni přišli, zazvonili, řekli, podívej, jako jsi žena, už jsi připravená rodit, jo, teď jsi si to chvilku vyzkoušela. Nemyslíš se tím vůbec nic jakoby negativního, jo. Samozřejmě hodně žen to pak nese úkorně, jo, protože jsou, se cítí jako zraněný v tom ženství, ale tenhle ten fenomén je poměrně běžný. Jo, neříkám, že to musí potkat každou ženu, ale divili bychom se, jak často se to děje. Děje se to často. Říká se, že ženy během života až dvakrát potratí, ani o tom nemusí vědět vůbec, určitě. A to jste teďka mi úplně nahrál, protože jsem teď zrovna nedávno mluvila s jednou paní, s jednou ženou, která právě prošla vědomým potratem, kdy ona věděla, že už miminko odešlo, už se začalo tělo nějak čistit. Normálně se jde do té nemocnice, kde ženu většinou uspí, udělají nějakou tu kiretáž, že a tak dále. Ale oni si s partnerem řekli, že ne, že i tohle prožijí doma, v intimitě, v klidu, a volala paní teda svoji gynekoložce, ta byla tomu nakloněná, že řekla, že ano, že když prostě bude všechno bez komplikací, ať to takhle udělají, že není problém. Protože to tělo je moudré a ví, co má dělat. Ano. To bych chtěla zdůraznit, že i u těch porodů prostě věřme těm tělům, že vědí, co mají dělat. Jo, to je úplný základ. A přesně ale i o tom, i při tom potratu, kdy ta žena popisovala, že si teda dala tu vanu a prožila to všechno celou dobu bez toho uspání, byla celou dobu přitom, i když to třeba bolelo nebo něco, ale prožila si to. A tím pádem jí se potom v tom těle přirozeně vyplavily hormony. Samozřejmě. Jak po tom porodu, kdy ona trauma necítila. Ona necítila ztrátu. Ona se cítila naplněná vlastně tím zážitkem a říkala, že na tom byla vlastně líp než ten partner, který tady tu dávku hormonu neměl. Ano. Jo, že se na tom shodli, já jsem mluvila s oběma, že on to nakonec bral vlastně hůř než ta žena, která musela tím fyzickým procesem projít. Ale že i na tom to jde vidět, tak když se ty věci dělají opravdu při věci, že teda prožiju si to plně, nenechám do sebe zasahovat, nenechám do toho procesu zasahovat, tak je ten proces ozdravný. A i když se děje něco jako trauma, jako že jste řekl už tady párkrát, že ten porod vlastně je trauma, jako pro to dítě, tak když to proběhne přesně takhle, tak nemusí dojít k těm následkům potom v té psychice. Ano, protože se neuvízne. Jo? No. Jako ty následky jsou vždycky následky uvíznutí v určitý fázi. Teď víte přece, že jako já znám případy, že matka prostě ten porod zastaví. Jo? No. Dokonce znám i případy, může za tím být strach, může za tím být lecos, ale já znám i případ, že prostě ta ženská řekne, ne, já tady teď rodit nechci, já chci rodit prostě až, já nevím, jo? A zastaví to na... Dokonce jsem slyšel o případu na třeba ne hodiny, ale dny. Prostě se to zastaví. Jako. Jo. To jako bývá to docela často. Ono se to objevuje i tak různě při povídání s lidmi, jak takový perličky, že žena začne rodit v momentě, kdy je dodělaná ta kuchyň nebo tak, a pak porodí během hodiny, že prostě všechno je nachystaný, ale čeká se na ten signál už, což jenom dokazuje, jak je to pořád o té komunikaci. Ano, s tím dialog, tělem i s tím dítětem samotným. No. Jo. A pak jsem teda chtěl ještě říct, že znám případ, tady mi to vyprávěla přímo klientka, která řekla, že ten potrat byl bezprostředním následkem jejího rozhodnutí, že to dítě nechce. Došla k tomu prostě a řekla, ne, nejsem ve stavu a není tady situace, do které chci přivést dítě. Nechci sem přivést dítě. Krátce, velmi krátce na to prostě spontánně potratila. Tom by se dali říct až zázraky, že to tak funguje, ale funguje to. Funguje. A je toho schopný určitě každý tady toho. Dokonce ještě, když se bavíme tady o těch věcech, vyprávěla mi jedna paní, a to ani nebylo v rámci konzultace, že měla sen, v tom snu si stála před zrcadlem, říkala, dělala jsem nějakou klasickou věc, zuby si čistím nebo co, a najednou koukám na ty oči v tom zrcadle. Říkala jsem si, to jako svoje oči snad jako nějak znám, ale tam je ještě něco jiného.
viděla tam ještě něco jiného. A najednou, jak byla v tom snu, tak jí to vzalo na oběžnou dráhu kolem země. A koukala na zemi prostě zhora. Mm-hmm. A já jsem jí říkal, ano, první kontakt té bytosti, že jo, která přichází a sděluje ti. Vidíš to? Jako? Možná změním úhel pohledu, tvůj, ale v každém případě už tady jsem. Mm-hmm. Už tady jsem. Mm-hmm. To je, a to říkala ještě, jako nebyla ani těhotná v tu dobu, jo, ale krátce na to už otěhotněla. Mm-hmm. Ono lidé zaznamenávají, a nejenom ženy, ono se to netýká jenom žen, když by se to tak mohlo brát, že je to spíš ženské téma, že ta žena to prožívá všechno na té tělesné rovině, ale i ti muži dost často prožívají to, že zaznamenají příchod té duše, že prostě tam v tom páru, vlastně, že ten pár tvoří ten celek, k kterému ta duše přichází, tak že to zaznamenávají taky. Takže ono se to netýká jenom těch žen. Určitě, no. Já jsem měl sen právě, pamatuju si, že když se nám rodila vlastně jako druhá dcera Rozárka, taky ještě žádný těhotenství vůbec jako nebylo a mně se zdálo, že já ležím, ta žena leží a mezi námi je holčička. Mm-hmm. A pár dní na to vlastně se ukázalo, mm-hmm. že teda jako je fakt na cestě. No, to a představte si, ještě tam byl teda, tam byla ještě jedna historka. To. Snad mi to teda ta matka její odpustí. Ani si nemyslím, že by to bylo kdo ví jak intimní, ale prostě já jsem jednou nějak jel vlakem, to už teda bylo těhotenství v rámci 3., 4., 5. měsíce, a takový jsem byl jako zasněnej a najednou si říkám, jaký pak jméno asi by chtělo to dítě, jo. Já jsem si od toho snu i myslel, že to bude holčička, pak se ukázalo, že teda byla, jo. Mm-hmm. Jaký pak jméno by tak asi chtěla. A najednou proti mně jede taková drezína, nebo takovej ten jak je třeba jenom jeden vagon, takovej ten lokální, ta lokálka. Nápis Rozárka. No, a je tam to. Říkám, přesně, jsem říkal svojí tehdejší ženě a prostě měli jsme ještě jiný jména, jí se hodně líbilo jméno Mariana. Jsem říkal, to je hezký jméno, ale já si myslím, že bych jako, já jsem vždycky byl spíš jako nakloněný tomu, jako respektovat tu bytost. To, jo? Co přijde. Protože tolikrát jsem zažil, co to je ten respekt, že někdo vám rovnou říkal, takhle to bude a tohle budeš dělat a tady to nebudeš dělat. A mně vždycky přišlo, bože můj, tak kdo to má jiný vědět, než ten, koho se to týká, že jo? Tak jsem říkal, hele, mně se taky líbí jméno Mariana. A mně se zdá, že ta bytost se chce jmenovat Rozárka prostě. A že jako, že bychom to tak jako měli udělat. No a teď jako dobře. Nakonec teda s nějakýma námitkama jsme to jméno teda jako dali. A ona byla tenkrát, já nevím, ještě kojila, to znamená tomu dítěti mohl být rok, nebo ani ne. Jo. A teď někam šla na procházku, posadila se na lavičku a začala teda kojit tu Rozárku a okolo šla taková paní, ona říkala trošku taková jako babizna. Zastavila se a říká, máte dítě, co? No. Jak se jmenuje? A říkáme, jmenuje se Rozárka. Rozárka, to je moje sestra. A to všichni vždycky chtěli. A mě nechtěl nikdo. Ona říká, ta žena říká, a vy se jmenujete jak? Mariana. A šla prostě někam. Tak to jo. A to fakt tenkrát přišla a říkala, hele, jako to, jestli jsem potřeba potvrzení, tak ho to mám. To nevymyslíš. Ne, to se nemá vymyslet, to se prostě musí stát. To jo, to je krásný. Uh-huh. No. To jsou ty synchronicity. Ano. Někdy, když člověk právě má pochybnosti, tak po téhle stránce je ta odpověď relativně vždycky rozblízko a stačí jenom vlastně naslouchat. Mm-hmm, určitě. Ono se to děje všem, ale ne každý si toho všimne. Ano. Že jak třeba i těch zpráv, že už je to miminko na cestě nebo tak, tak každý to nemusí zaznamenat, nebo si řekne nějaký sen jenom, nebo tak. No, projela lokomotiva, no a co? No, přesně. Jde se dál. Já se pořád ještě vnitřně vracím k té vaší otázce těch očekávání. Myslím si, že o tom píše moc hezky, myslím, Lidlofová v tom koncept kontinua, protože ona říká, samozřejmě tam se nebavíme o očekávání té duše,
I když pokud bychom připustili, že to tělo žije v té duši, tak ono tam jako zas v tom zásadně asi rozdílnost nebude. Jo? To znamená, že chce blízkost, pocit bezpečí, vyživení, přijetí. A víceméně všem mláďatům savců na této planetě je toto dopřáno. Mm-hmm. A my jsme si z nějakého zvláštního důvodu řekli, že jako nám to nepřipadá jako tak podstatný. Jo? Sice se tady miliony let jako pěstuje tady ten model, ale proč bychom ho my teda nemohli změnit? Jo? Nabídnout jako odcizení, vzdálení. To je klasicky, já jsem v tom taky vyrost. Jo? Je najedený, je přebalený, tak co řve? No. Co má co řvát? Tak ho nechte vyřvat, on by se na to zvyknul. Jo, přesně. Jo, tak já jsem taky samozřejmě tenhle model měl v sobě. I když vím, že je to blbost, tak ale vědomě víte, že to je blbost, ale někde to v nás prostě je, to je totiž ten problém s tím nevědomím. Jo? Já můžu mít spoustu krásných myšlenek, ale pokud je nerealizuju, tak jsou to jenom takový hezký přání. Určitě, no. Ono se to děje často, tady to, že hlavně v těch porodnicích, že k tomu dochází v takové té dobré víře, aby si ta maminka odpočinula po tom porodu, že jí to miminko na těch pár hodin teda vezmou a tak. A pořád jako, že aby ta maminka, ono se jako víc se mi jako zdá hledí na tu maminku právě i u té samotné přípravy na ten porod, aby ta matka tím prošla dobře a tak dál. Že to dítě se bere až jako to druhořadé, že tam nehraje tu hlavní roli, přitom je to všechno o tom dítěti. Ano. Především, no. Takže i v těch porodnicích právě, aby se maminka teda vyspala, aby si odpočinula, to miminko se odnese a už se tam nehledí na to, co to dítě asi prožívá, taky to právě v té knižce Koncept Continua popisuje ta autorka, jak to dítě, co prožívá za hrůzy a že tam je opravdu boj o přežití, boj o život vlastně, kdy tam přesně schází to lidské teplo a pryč ta matka a tak dál, no. Což se potom taky v tom životě projevuje, že když nám to nebylo dáno v těch prvních okamžicích našeho života, tak potom v tom životě se na to naráží neustále, kdy vlastně hledáme to, že nám tu lásku někdo z toho venčí dá, že to nemáme v prvé řadě v sobě a jsme závislí na tom druhém. A pak to vidíte i v těch partnerstvích a tak dále. Je to prostě něco, co ovlivňuje naprosto celý život a řekne se takový jeden moment, teda porod, tak jde žena porodit, ale že to opravdu ovlivňuje úplně celý život. No. Ona pak je právě, si myslím, že to je jeden z důvodů, proč jsme infantilizovaný po celý život, protože vlastně přesně ta duše a ten člověk potřebuje, aby jednotlivý fáze vývoje na sebe prostě navazovali, ale nemůže přijít další fáze, pokud tato není prožita. Jo, takže se snažíme i během toho života vlastně pořád ty dětské potřeby, jo, jako takhle. Chtěl jsem pochopení, chtěl jsem blízkost, chtěl jsem přijetí, jo. V porodnici od matky jsem ho nedostal prostě, následně jsem byl vychovávaný tak, že místo blízkosti se mě strčili do kočáru, prostě, co má co řvát, teď jako je najedený a je přebalený, že jo, proč teda řve? No, ale že má nějakou, že chce blízkost, jako to přece o tom se nikdy nemluvilo, jo. To konečně teďka se to objevuje, ale jako proto si myslím, že jsme infantilizovaný, jo. Proto přesně jak říkáte, člověk to pak hledá náhradníma cestama, než mu teda některým to už taky dochází, že si to musí poskytnout sami. A potom sami, v těch vztazích je to, ty mě vůbec nechápeš, a když zase přijdeš domů. Jo, přesně. A tak, no, že potom se opravdu během života snažíme najít tu sílu sami v sobě, kdy teda bychom neměli toho druhého potřebovat, ale být s ním z té svobodné vůle, že teda jako oba chceme jenom a tak, no. Jo, ale to je právě něco, k čemu asi jako málo kdo fakt nějak vědomně dojde, že třeba k tomu lidi dochází, když se účastní těch různých regresních terapií a tak dále, tak přijde vám to třeba jako cesta, zrovna tady ty regrese? Cokoliv, nebo je to... já myslím, že je úplně jedno, jako kterou cestou se člověk vydá, je důležitý, aby to pro něj bylo jakoby bytostný. Pak aby se to může... člověk cítil, že to je pro něho samozřejmě, to je to nejpodstatnější. Ale vlastně možná je ještě dobrý říct, to třeba o tom byste mohla něco vědět víc vy, jo? Že když teda
Ano, porod je důležitá věc, to, jak se na ně člověk připraví a jakým způsobem ho teda realizuje. Ale mění to potom nějak vztah, nebo vy jste teda zažila, že jo? První syn se narodil teda jako v porodnici, ano. A ty druhý se narodili už doma. Ano. Vidíte tam nějaký rozdíl? Vidím tam rozdíl v napojení na to dítě a na ty jeho potřeby. I když ono by se dalo říct, že třeba ten byl první, tak jsem ještě neměla ty zkušenosti, ale že ať už to bylo kojení nebo jakákoliv manipulace s tím miminkem nebo vůbec nacítění na něj, tak bylo určitě takový plynulejší a snadnější, když hnedka po tom narození jsem to dítě měla v té náručí a nedošlo tam k tomu oddělení. Že tam vlastně ta nit nebyla nikde přetrhnutá, když jsme mohli hned být spolu v té posteli a tak dále. V té porodnici tam nastala ta klasika, že se nejdřív to dítě, zaprvé se hned odstřihla ta pupeční šňůra, potom se šlo klasicky vážit, měřit a potom mi ho teprve donesli a potom na noc ho odnesli s tím, abych si teda odpočinula. A já jsem k tomu prvnímu porodu ještě přistupovala s tou důvěrou vlastně v tu nemocnici. Úplně jsem opravdu odevzdala tu svoji zodpovědnost s tím, že co já bych si zjišťovala, však oni vědí, co se tam má dělat. Opravdu jsem k tomu takhle přistupovala a došlo tam tady k těm odloučením a ten první syn potom mě víc plakal, i když byl třeba v té náruči nebo tak a já jsem i kolikrát jako je, on pláče, no tak nevím, co s ním mám vlastně dělat, jo, až potom mi teprve docházelo, že si třeba potřebuje vyplakat i ten porod. Že to třeba není o tom, že právě potřebuje přebalit nebo něco, že má vlastně všechno a stejně pláče, tak asi z nějakého důvodu pláče. Ale docházelo mi to až postupně, tady to napojení na to dítě, které je vlastně úplně přirozené pro tu matku, že to potom funguje opravdu tak, že ta matka jako zareaguje ještě dřív, než to dítě vůbec dá najevo nějakou nespokojenost, protože to tam prostě plyne, pořád je to ta symbióza. No. Ano, takže pro vás to naladění, napojení na to dítě je prostě snadnější, přirozenější. Určitě jo. To bych za sebe řekla, že stoprocentně, ale jak poslouchám ty příběhy žen, co porodili těmi různými způsoby, tak to tam hraje obrovskou roli. I dost to, čemu se říká poporodní deprese, to velice souvisí s tím, jak byl vedený porod a jestli ta žena měla možnost to prožít teda sama za sebe, nebo jí do toho bylo zvenku nějak zasahováno a vlastně odebrány jí ty kompetence, jak teda porodit a že to dítě bylo odneseno, tím pádem ona neměla možnost vůbec, aby tam probíhaly ty chemické reakce mezi těmi dvěma těly a tak. Takže potom ty ženy nejsou tak napojené i sami na sebe. Takže prochází jako poporodní depresí. Ale je to o tom, že nemohli si prožít ten porod tak, jak je od té přírody vlastně dáno. Ano. No. A je pravda, že ono se to pak svádí na různých chemie, že jo? Takovýhle věci. Laktační psychóza, myslím, že se tomu i říká, že jo? To je takový pojem. Slavnej už dneska skoro. No. Jasně. Pak jsem chtěl ještě říct, když se furt se, já se tak pořád vracím k těm potřebám, jo? Jo, no. Abychom měli určitou takovou linii, tak se mi zdá, že pak je ještě hodně důležitý, a to taky patří podle mě k těm potřebám toho dítěte, že vlastně, ano, je přijato, je vyživeno, je v bezpečí a postupně to dítě jakoby roste. Jako myslím tím i jako vnitřně, ale i tělesně, že jo. A vždycky se mi zdálo, že je důležitý, aby, myslím si, že matek se to týká víc než otců, aby vnímala, aby ten rodič vnímal, že dítě už vlastně potřebuje větší teritorium, jo. Myslím, že to často, mně to vždycky přišlo úplně rozkošný u těch malých dětí, jak ono jako potřebuje tu blízkost, v podstatě tam je to bezpečná zóna, že jo, a pak už chodí, leze a tak. Takže si tak jako odleze a zase hnedka se vrátí, jo? Jakože pořád vlastně jako zkoumá přesně to bezpečí, to zázemí, ale přitom si to teritorium zvětšuje. Jo? A pak už vlastně přicházejí ty momenty,
které v té výchově jsou vlastně možná nejtěžší. A myslím, že pro ženy matky je to možná ještě těžší. Je to, jak jste řekla vy, to dítě není moje. No. To znamená, jako nechám mu teda jako volný pohyb, ten, myslím hlavně ten vnitřní, protože když mu řeknu, neber drogy, nesmíš ubližovat lidem, no tak jo, jako je to rozumný, samozřejmě. Není rozumný brát drogy a není dobrý ubližovat lidem, ale neměl by na to přijít sám. Neměl by sám teda zjistit, že to je blbost. Co když mu to někdo řekne jiný? No, já se pamatuju, že mě nejvíc mě vždycky zasahovalo, svěřilo se mi s tím taky víc klientů. Je to takový, řekněme, příklad modelový, jo? Moje matka mi něco sděluje, zjišťuju, že to není dialog, je to spíš diktát. Proto se ptám, jak jsi na to přišla, nebo jako, proč mi to říkáš? A ona řekne, protože jsem tvoje matka. A mě se vždycky zdálo, ale už celkem od útlýho věku. Jsem si říkal, no, to je jedna z největších blbostí, co jsem kdy slyšel, prostě, jo. Jako, přece, co to je za argument, jako, to přece není žádný argument. A myslím si, že to je taky, jo, jedna z těch potřeb je, jakoby rozpoznávat, že se zvětšuje to teritorium a vlastně umožňovat ten volný pohyb uprostřed toho zvětšujícího se teritoria. Ono to je asi ještě markantnější u toho vztahu matka-syn, víc než matka-dcera. A myslím si, že otcům to zase dělá víc problém třeba u těch dcer v tom dospívání. A já mám 3 syny, takže já už se na to připravuju nějak teď, nebo spíš říkám si, ano, já si teď říkám, jo, až mi synové budou dospívat, tak nechám je, až budou rozhodnutí, že opustí to hnízdo, tak já vypustím je do světa a nebudu se snažit jako pořád si je nějak tady držet, protože takhle by to mělo být, jo, že ti synové tak nějak dřív opouštějí ty matky a ty dcery jsou víc jako blízké kamarádky třeba s těma maminkama, když ten vztah funguje dobře. A teď už nevím, kdo to říkal, ale slyšela jsem názor, že jak dcera, tak syn by měli v určitém věku tu svou matku opustit na nějakou dobu, aby se potom ta dcera mohla k mamince vrátit jako k nejlepší kamarádce a syn, aby se mohl vrátit k té matce jako k bohyni a mít k ní takový ten respekt a tu úctu. To se mi třeba moc líbilo. A beru si z toho to, že až přijde ta správná doba, ten čas, kdy oni teda budou připraveni odejít do toho světa, takže je teda nebudu držet nějakou manipulací tajnou, nebo tak, jo. Ale říkám, ještě tam nejsem, takže nevím, co mi potom přijde, až to nastane, ale toto si uvědomuju rozhodně a i to vidím na jedné rodině, která je nám hodně blízká, kde to opravdu dokázali ty děti takhle vypustit a vlastně to považují, že úžasný, teď si jako užíváme života, že takhle to má být, radujeme se z toho, že naše děti už si jdou tu svoji životní dráhu a to je ten zdravý přístup, takhle by to mělo být, že? A možná, že ještě dobrý, jako přidat k tomu ještě to, že nejde jenom o ty děti, ale jde i o nás, protože přece já se taky stávám dospělejší bytostí, když umožňuju dospívat svým dětem. No. Jo, jako to je to, mně se líbil ten název vychováváme svoje děti a rosteme s nimi, že jo, jako tam je to přesně jasně řečený. Jako já potřebuju v sobě něco překonat, abych umožnil svýmu dítěti dospět. No, a to je vůbec zajímavé, to v sobě něco překonat. To mi přijde, že úplně to nahrává i na ten porod samotný, kdy už vlastně, jako to se třeba víc týká těch žen, ale tak i pro ty otce, protože čím dál víc jsou ti muži opravdu angažovaní do toho samotného těhotenství a bývá to už skoro pravidlo, že otec bývá u porodu a většinou bývají hodně jako účastní toho. Takže to je opravdu něco, co se musí překonat, aby to dítě vůbec k nám mohlo přijít. Ano. A potom
a potom všechny ty fáze jako nepříjemné, co s tím miminkem potom přicházejí, když jako opravdu hodně pláče a jste teda nevyspalí a tak dále, tak pořád je vlastně co překonávat při výchově těch dětí, což nás vlastně dělá lepšími lidmi, když k tomu nepřistupujeme s nějakým odporem, ale bereme to jako výzvu k tomu opravdu se vyšvihnout a teda být pro ty děti tady lepší, tak to je přesný, no. Vlastně člověk tím sám vlastně dozrává, že jo? No, protože jsou to, nastávají situace, které nás můžou jako hodně, hodně srazit na zem, ale udržet si pořád jako tu svou vibraci a jít s těmi dětmi vlastně na té cestě jejich, no. Zvlášť jako u dětí to je vždycky těžší, protože ty děti k nám mají velmi jako snadný přístup na té rovině právě nevědomí a myslím si, že bychom byli trochu překvapení, kdybychom jako uměli se na sebe podívat očima těch dětí, jo? No jako já v těch svých dětech vidím úplně zralý osobnosti, úplně zralý jedince, kterým jenom to jejich malý tělíčko neumožňuje se vlastně projevovat, tak jak se projevuje mezi sebou dospělí lidé, ale jako mockrát mám sama ty tendence jim říkat různé věty, ze kterých se potom stydím, nebo už v té chvíli si říkám, jako co já jim to tady říkám, snad za kraviny, jo. A vidím na těch dětech, podle toho, jak reagují, kdy teda mě berou vážně a kdy ne. Jo. A to je to tak. A vůbec tam nevidím rozdíl, jestli je to dítě, co je v děloze, nebo tady těsně po porodu, nebo už třeba 5-letý, 7-letý. Možná ještě, že čím menší to dítě, tak tím víc je tak jako nějak napojený, jo. Nějak mi to tak přijde, že si třeba hodně vybavuju komunikaci se synem, když byl ještě v děloze, kdy právě mě i sdělil vlastně datum toho porodu a tak prostě mi přicházely různé myšlenky a tak dále. A tak jsem si říkala, jo, to je prostě hotová bytost, která tady nepřišla proto, abych já ji nějak jako uplácela a nějak ty děti tady sformovala, ale už jsou to opravdu hotové bytosti. A že takovým jako mým úkolem tady je co nejméně pošlapat a co nejméně pokřivit. Ale musím říct, že úplně vždycky mi to nejde. A vím, že ty vzorce zakořeněný v nás jsou hrozně silný a že je to fakt učení se neustále. A vlastně ty děti mají v sobě ten dar té bezpodmínečné lásky, kdy odpouštějí nám rodičům ty naše chyby. A i když jako jsme někdy drsní, tak to dítě potom stejně přijde s tou láskou a tak, což je vlastně fantastické. Tak dítě netouží potom, aby rodič byl perfektní. Jemu stačí, když je transparentní. No, nemusí být perfektní. No. To rozhodně. Ale pak jsem chtěl ještě říct jednu věc. Tady jsme se toho dotkli vlastně. Nemusíme se učit být dětmi. To prostě umíme. Každý z nás se narodil jako dítě a mě vždycky fascinuje, když hrajeme třeba 4 dohody a tam se obracíme k příkladům ze školy. Pozoruju, jak tak publikum na to reaguje. Všichni se identifikují okamžitě s rolí žáka. Jenom opravdu, jako bych řekl, ten, kdo uvěřil, že teda je učitelem, tak ten tak jako stuhne a napne se prostě, jo. A všichni ostatní se jako dobře baví, jo, jako a hned jsou v roli žáka, protože vlastně to je role, kterou taky jako vlastně známe velmi dobře a tu roli dítěte známe ještě líp, že jo, protože do ní jsme vlastně vstoupili. Zatímco učit se být rodičem, to není taková sranda, jo, to se fakt člověk musí učit. Nemusíte se učit být dítětem. To už role je, no. Přesně, to se člověk opravdu musí učit a není to teda žádný met. No, to ne, no. Je hodně, hodně různých výchovných směrů a tak dál, ale stejně si myslím, že co nemá člověk nějak v sobě, tak nedokáže nějak naučeně aplikovat. Jasně. Protože i když řeknete nějakou tu naučenou frázi, tak stejně jak to nejde z vás, tak to dítě si z toho stejně nic nedělá, protože přesně ta transparentnost a to, že opravdu spíš vnímá to naladění toho rodiče, než to, co vypouští z té pusy, že? Přesně. Takže jako rodič prostě být autentický, mluvit o svých emocích s tím dítětem,
říkat, jsem naštvaná proto a proto a proto teď křičím. A jít tam na tu, tak jako přímě a upřímně k těm dětem, no. A už od těch miminek, to je právě ano, něco, co ano. Může i ten rodič trénovat už od toho malého miminka, no. A pak je teda velmi zvláštní ještě jedna věc, jak jste to sama řekla, jo, u těch dětí, čím jsou menší, tím líp, jako kdyby byly naladěný na ten božský zdroj. A opravdu jsem teda taky zažil od dětí takový jako průniky skrz celý vesmír, že na to jenom prostě jenom vám spadne ta čelist. Jo. Pamatuju, že jednou jsme se koukali s touhletou Rozárkou právě na nějaký, ten film je docela pěkný, myslím, že se jmenuje Hvězdný prach. A je to na to, to je taková pohádka, na kterou může koukat i dospělý, jo, má 10letý dítě a může s ním koukat na tohle, což já jsem dělal vždycky rád. No a tam je příběh, jedna z těch dějových linií je, že nějaká hvězda spadne na zem, do takový pohádkový říše, nebo spíš jako mytický. Tam dopadne jako žena a nějaký čarodějnice tu hvězdu chtějí dostihnout, protože když jí vyříznou srdce, tak budou mít jako nesmrtelnost, jo? Nebo omládnou výrazně. Ta dítě to sleduje, jo? A pak v jeden moment se ukáže, že tahle hvězda je Venuše. A to 10letý dítě, já si myslím, že jí mohla být ještě míň, řekne, no ale když zabijou Venuši, tak ty lidi nebudou už se umět mít rádi. Jo, tak to je jako úžasný a je to přesně to, co člověka velmi vlastně obohatí. A já to říkám z toho důvodu, že pak bývá dost komplikovaný a na tom, co říkáte vy, jo, jako, jak se vyvíjí ten vztah těch dvou nebo těch partnerů. Či já beru děti jako partnery, jo. Tak vlastně čím lepší, čím hlubší ten vztah je, tím líp potom unesete i to, že to dítě musí taky projít tím peklem prostě, jo. Vy ho asi, já vím, že existuje unschooling a existuje možnost ty děti už mít trochu mimo všechny tyhle ty systémy, což zase jenom zmírní ten dopad toho pekla. Ale protože peklo tady je a existuje a tvoříme si ho sami, tak je velmi komplikovaný nebo dost těžký, to můžu říct z vlastní zkušenosti, když vidíte to dítě, který bylo tak skvěle napojený na všechny ty božské energie a jak na to začíná jakoby zapomínat, vlastně se od toho odpojuje, peklo je jako přitažlivější, nějaký nesmyslný přístroje jsou lákavější, vymývání mozku je prostě jako systematičtější. A co můžete dělat lepšího, než zase to dítě nechat teda tomu peklu prostě? Protože pokud je teda vaše a pokud má něco z vás, tak věřte tomu, že po průchodu peklem poučeně třeba zase jako přijde, jo, a bude to jako lepší třeba vztah, než to byl předtím. Ale snažit se chránit ty děti před tím, že propadnou zapomnění a budou z nich tak trochu roboti a vlastně najednou na ně koukáte a říkáte si, bože můj, jako kde to žije, jo. Ale patří to k tomu, my jsme si tím taky museli projít, jo. A některý tam taky zůstali, jo. Říká se, ono to tak je, že stejně nejlepší v tom rodičovství jít tím příkladem. Že když to dítě uvidí, jak my žijeme, ano. Jaký my máme vztah třeba právě k těm přístrojům, nebo tak, tak že si z toho vezme víc, než když to budeme zakazovat a přikazovat a tak dále. No, takže tak, i ti dospělí, ti rodiče, aby byli na nějaké té vědomé cestě. Znovu to slovo, já to teda říkám hodně často a ono se to tak objevuje hodně často, ale mě proto to nějak nenapadá lepší termín, než to. Ten termín je skvělý a hlavně znamená, že o tom přece mluvil jeden z těch prvních analytiků, aspoň takhle historicky, nevím, jestli je doložený historicky, ale jako duchovně rozhodně, říkalo se mu právě Ježíš Kristus, už tady byl dneska jednou zmíněný, a ten řekl, že je podstatné, aby člověk věděl, co dělá, to znamená, že protože ano, ono to může znamenat taky pěknou blbost, že říká vědomí, ale když neví, co tě myslí, no. Já si myslím, že tím je myšleno právě toto. Vědomý jsem v momentě, kdy vím, co dělám, což neznamená, že jsem nějaký jasnovidec, ale uvažuju o dosahu svých skutků. Proto to dělám s nějakým záměrem,
řekněme, pokud je to vědomí, tak si myslím, že i se záměrem teda jako dobrým, protože já neznám lidi, kteří vědomě konají zlo. Jo. Třeba taky takový jsou, ale já si to furt nedovedu představit, no, však ono, že by ono tohle právě dělal někdo vědomě. Ono právě, i když se vrátím ještě k těm porodnicím, taky, jak už jsem říkala, že jako v té dobré víře se to tam dělá ty věci, taky tomu tak nějak jako ano. Pořád sama věřím, že ti lidi opravdu jako to nedělají se špatným záměrem, aby to určitě není zlý úmysl, ale v určitým vývojovým stádiu myslím si, že máte právo myslet si, že třeba opravdu nevědí, co dělají. Jako, to je samozřejmě, tady se dostáváme do velmi obtížné vlastně situace, protože jako by to vypadalo jako, že člověk někoho posuzuje, jo. Ale já přece jenom, jako tady to je dobrá příležitost jako zdůraznit, že každý má naprostý právo na svůj vývojový stupeň, na kterým je. Jistě, že když si potom vzpomene sám na sebe, tak může být i rozpačitej a říci, ale já jsem tenkrát opravdu nevěděl, co dělám. Protože teď už to vím a proto to taky nedělám, že jo? Jo, jo. Takže proto mnoho lidí třeba opustí zdravotnictví nebo opustí ten systém, protože ho chce jako by buď modifikovat, anebo prostě vytvářet jako jiný typ reality, že jo? A takže jako já vím, že to někdo hned si může říct, a někoho posuzuje, že neví jako co dělá, ale z tohoto úhlu pohledu skutečně se zdá, že ten člověk neví, co dělá. Mě to teďka připomnělo, viděla jste Nádhernou zelenou? Ano. Já tam miluju ten příklad, to je ta scéna, že jo, kdy se tam přesně mluví o tom, protože přece ten, kdo neví, co dělá, primárně podléhá programu. Je i naprogramovaný, to znamená, že prostě ten jeho program zaměstnává jeho pozornost, i jeho záměr, i jeho motivaci, a on teda jako vlastně slouží tomu programu, že jo, kdyby to věděl, no tak tomu programu už sloužit nebude, že jo, říká někde ten Hillman, že jakmile něco opravdu už vím, tak přesně, tak to je, tak už se neptám, jak to mám dělat, jako, že? To se ptám, dokud to nevím, dokud to nevidím, ale jakmile to vidím, no tak prostě, tak už to rovnou dělám jinak, že jo, protože jsem to opravdu jako uviděl, většinou se člověk zděsí, že jo, když si uvědomí, co vlastně jako ale tak ono je neviděl. To dobře, že jo, samozřejmě, tady ty, i to zděšení nad sebou samým, to je velmi léčivý, léčivý. Ne? No a vlastně tady v té, že jo, oni tam poukazují na to, že hodně lidí teda žije uprostřed těch programů, že jsou jako naprogramovaný, tam přímo říká, že jo, oni jsou to jako milí, přátelský bytosti, ale když se manifestuje ten program, může dojít k velkému problému a pak můžou být i nebezpečný, takže naučí odprogramovat, že jo. A ona se dostane do porodnice, pro ty, kteří to třeba neviděli, mimozemšťanka, která je jasně, přesně, tam je ten rozdíl toho, jak je vědomá. Mm-hmm. Jak ona je vědomá a jak jsou teda vědomí, nebo spíš nevědomí tady jako bytosti na této planetě, že jo. Takže ona se svojí úrovní vědomí vstoupí tady sem, má s tím zpočátku dost velký potíže, a protože aby dostala nějakou energii, kterou teda potřebuje, tak najednou zjistí, že skvělá energie je prostě v porodnicích právě, kde jsou ty děti. A protože ona tam najde dítě, který vlastně je nějak jako odmítnutý, mám dojem, že to je nějaký nalezenec, nebo že je tam bez rodičů, že jo. A ona se k němu přiblíží, dává mu to přijetí a tu blízkost, a to dítě jí zase dává to napojení, že jo, vlastně. Takže je to skvělý druh jako dialogu. Tak ona jako usne a přijde tam ten, je to myslím, primář té porodnice, takový chlapík, a začne se tam jako rozčilovat, že jo. Co tady dělá? Myslím, že říká nějaký sestře nebo někomu. A ta paní řekne, můžete otázky směřované na moji osobu, můžete klást klidně přímo mě. To je takový první výborný moment. A pak je moment, kdy on říká, s kým si myslíte, že mluvíte, že jo? Načež ona řekne, s vámi. To je další vynikající moment. Ale jeho agresivita vlastně narůstá. A v ten určitý moment ona ho teda odprogramuje, že jo? Protože jako vidí, že už by fakt mohl být nebezpečný. A jak ho odprogramuje? Tak on se úplně jako, to je vždycky tam tak krásný, jak se ten člověk právě jako probere vlastně, že jo, z takového toho divného snu jako prapodivného. A kouká najednou kolem sebe, teď vidí toho asistenta, říká, vy máte tak úžasný vlasy. Já jsem si toho nikdy nevšiml, a teď prostě mu tam projíždí těma kučerama. A do toho tam přijde ta sestra a ta říká,
pane primáři, musíte jít rodit. A teď on se úplně zase se jako vyděsí a řekne, já přece nemohu rodit, teď já to vůbec neumím. Vy jste žena, vy to přece dokážete mnohem lépe. Že? A to je teda tak čistý, jo? Tak opravdu jako krásný. Takže zase mě to jako vede k tomu, že jestliže někdo jako věří tomu, že zlepší někomu život tím, že jeho porod bude nejraději císařským řezem, pokud možno ještě chemicky vyprovokovaný, nastavený, když je tam pan primář, aby vás odoperoval pan primář, nebojte se, tak vlastně já si opravdu troufám říct, že ti lidé nevědí, co dělají. I když jsou třeba přesvědčeni o tom, že to dělají v tý nejlepší, s tím nejlepším úmyslem, určitě, to je jasný. To určitě. Jako, kdyby to dělali s tím, jako, ať jsou pěkně manipulovatelný, tak to by bylo teda skoro na hranici hororu. Jo. To je fakt lepší si představovat, že jako v plný víře oddáni své profesi prostě dělají, co mohou a pravděpodobně mají před sebou i ten moment, kdy o tom možná začnou trochu pochybovat. Ono je to takový docela citlivý téma, myslím si právě pro ty rodiče, kteří třeba až zpětně taky pochopí, co třeba se na těch dětech mohli dopustit, čeho se mohli dopustit na těch dětech. Ono si to, je to těžký si to přiznat, určitě, když právě třeba i dojde k tomu císařskému řezu a potom k nějakému tomu odloučení a tak většinou jako zarytě si obhajovat, že ne, že takhle prostě a že to nemůže poškodit a poznamenat jako vůbec, je to hodně těžký si přiznat, že by mohlo. Takže tohle je taková citlivá oblast, myslím si. Velmi. I pro ty matky právě. Ale zároveň víte co, já si myslím, že nikdy není chybou, zase jsme zpátky u té transparentnosti, já přece můžu klidně se svým dítěti omluvit za všechno, čeho jsem se na něm nevědomě dopustil, když už to teda vidím. A myslím si, že ono to náš vztah určitě nezhorší, spíš to naopak zlepší, jo. Protože mně se hodně líbí jeden argument, který jsem kdesi zaslechl a fakt se mi jako líbil velmi. Tam kdo si mluví o výchovných starostech, a pak říká, víte co, ukažte mi jedinýho rodiče, který se raduje, když se jeho dětem nedaří. Já takovýho neznám. A to znamená, že vlastně jako ano, dobře, já můžu u sebe nahlídnout spoustu, řekněme, pitomostí, kterých jsem se dopustil, ale to neznamená, že v nich musím pokračovat. To si myslím, že je to podstatné. Jo? Přece jasně, když se moje děti narodily císařským řezem, to zcela jistě nezměním. Ale pokud si to ještě navíc budu vyčítat a budu jako vlastně vytvářet další negativní energii, tak tím tomu asi moc nepomůžu, že jo? Možná si můžu říct, jo, tenhle krok se jako úplně nepoved, ale asi, když ten vesmír ho dopustil, tak sem zřejmě taky patří do téhle reality a pojďme se spíš bavit o tom, jak dál pokračovat, abychom teda nezhoršovali danou situaci, že jo? Jo, to jsem moc ráda, že jsme na toto narazili, já jsem se na to chtěla zeptat, děkuji, že o tom mluvíte. Právě, když si ta žena potom zpětně uvědomí, že se všechny věci neděly úplně ideálně a že to dítě opravdu nějaký to trauma mít může, tak jak s tím vlastně pracovat? Takže v prvé řadě nezahrnovat samu sebe výčitkami, no jasně. Protože i ta žena v tu chvíli dělala to nejlepší, co mohla a čemu věřila, že je správné. Ano. A potom ten krásný bod, klidně o tom promluvit s tím dítětem a říct mu to, jak to bylo. Ano. No, vlastně svěřit se sám, že tomu dítěti a pročistit to nějak tak hezky. Odbíjí nám zvony. Jo. Možná je to fakt ta podstatná věc. No, protože jo, za to děkuju. No, to. Já se občas si snažím si to tak jako líp uvědomit, že jako vztah s dítětem, jako s každým partnerem je celoživotní věc, jo. A nikdy to není tak, že něco je jako definitivně prostě buď skvělý, anebo teda rozbitý, jo. Jako pořád se s tím dá něco dělat, pořád se dá vlastně jako, ten vztah je jako víceméně, mě to fascinovalo, jak to říká někde Jung, že jo. Myslím, že nějaký novinář mu říkal, a neřekl byste nám něco o tom Freudovi takovýho, viděl jste spoustu jeho snů, takže asi víte, jako, co mu štrachalo jako v Makovici, že jo. A on řekne, no, ta otázka je poněkud indiskrétní. A on říká, proč vám to vadí, děti? Freud už je několik let mrtev. A on řekne,
tyhle věci mají větší přesah než jeden lidský život. Hlášení místního rozhlasu. Takže vlastně mohli bychom klidně vyslechnout i to hlášení, ale obávám se, že nepůjde úplně k tématu, ale kdo ví? Třeba tam najdeme nějaký přesah. Otevírá nová porodnice. Ale vlastně to je možná taky dobrý, jako ještě, když se teda jako dostáváme k téhletý věci, ta blízkost, ta provázanost a ta propojenost, samozřejmě dotýkáme se jí v rodině. To znamená, že se určitě dotýkáme i karmických uzlů. Není možný, aby tam nebyly, jo? Protože ty lidi, ty duše spolu jdou řešit vážné věci, hluboký. A který mají, jak říká teda Jung, delší platnost než jeden lidský život. A ono to není špatný si to jakoby líp uvědomit, protože nám to umožní, pokud teda se budeme vědomně rodit a budeme vědomně k sobě přistupovat, tak i vědomým způsobem vlastně ošetřovat vztahy v té rodině. Mm-hmm. Jo, protože vlastně pak asi řeknu, aha, proto. Vlastně, jo. Rozumíte? Ano. Jako mezi, když to řeknu teďka, řeknu takový příklad, který je možná jako nejbrutálnější, ale řekněme, že oni nám dokonce i spívají, to je úžasné. Narodilo dítě a rovnou je to operní pěvec prostě, respektive pěvkyně. To je teda... To bude asi s adventem něco spojený. Tak jsem... Chtěl bych se k tomu dostal jenom jako pro příklad. Jo. My často máme dojem, že to, co spojuje bytosti v jedné rodině, je třeba něco krásného. Neříkám, že to tak není. Jo. Ale zkusme si představit, že někdo někoho zavraždí. Možná si to někdo nechce připustit, ale je to jeden z nejsilnějších vztahů, který mezi dušema může být. A jestliže potom vlastně jsou třeba dva bratři v rodině a jasně pozorujete, že ten jeden prostě tomu druhému stojí na krku a ten druhý prostě jako hledá způsob, jak to jako přežít, tak si můžete klidně představit, že proto se narodili spolu do té rodiny, aby tohle vyřešili, aby tuhle otázku vyřešili, protože jejich duše jsou jakoby nevědomně propojený tou brutální smrtí a potřebujou to jakoby zužitkovat, jo? Teprve v momentě, kdy to zužitkujou, tak to má nějaký smysl, jo? Protože ta karma jinak je tak strašná věc, že má pořád tendenci se jakoby opakovat a samozřejmě zhoršovat, že jo? Já si občas říkám, to se omlouvám, že teďka možná to pro někoho bude jakoby odbočení. No ale to vůbec nevadí, to je hodně zajímavý téma. Ale vlastně jakoby člověk se musí ptát, jestli osudem lidstva je být jako zotročený roboti, anebo prostě, jestli jsme hospodáři na téhle planetě. A mně se pořád zdá, že prostě karma lidstva je to, co se furt opakuje a to vede k té robotizaci, k tomu odličťování. A ve výsledku to samozřejmě může vést k situaci, že znovu budeme stát před otázkou, jestli teda tu Atlantidu znovu potopíme, nebo jak to teda uděláme. Jo? Myslím si, že teď jsme přesně v té fázi. Jako potopíme Atlantidu, anebo jako se konečně začneme spolu domlouvat. Jako, aby to vyhovovalo všem, nejenom někomu. A myslím si, že tady to je jakoby velmi podobný. Jo? Troufám si říct, že osudem lidstva není potopit znovu Atlantidu, je to jeho karma, která se tak často opakovala, až se nám zdá, že to jako kdyby nemůže ani dopadnout jinak. A přesto si myslím, že tady to, o čem se bavíme teď, to je teda paráda. Já tam nevím, jestli to půjde slyšet, doufám, ale doufám, že jo. Trochu, to jako jsme si nemohli přát nic lepšího. Takže že vlastně jakoby i v tomhletom smyslu my můžeme spíš žít svůj osud a ne tu karmu. Jo. Mm-hmm. Tu karmu žijem do toho momentu, když řeknu ten příklad u těch bratrů, kdy ti bratři si předají navzájem ten message. Jo. Když teďka řeknu jeden konkrétní příklad. Ten bratr, který zabil toho druhýho, je fakt jako brutální prostě. Jo, a jde na to fakt jako ostře. A opravdu vlastně jako, když slyšíte tu matku, tak ta vám řekne, no, on jako
on mu dá pěstí a pak řekne, proč brečíš, jo, jako. A ta matka se tomu trochu usmívá, jo, protože ani nechápe vlastně ten dosah toho vztahu, který mají. Ale zase je zajímavý, že třeba ten druhý jako nepodléhá. Jo, sice dostane vždycky jako na budku, ale třeba se naučí nebrečet, jako, neukazovat mu jako tu bolest. A nakonec prostě ten vztah karmický končí tím, že ten jeden řekne, hele, já už tě být nebudu, protože jsem pochopil, že tě tím nezlomím. A najednou mezi nima se probudí skutečná láska, protože ten jeden tomu druhému ukázal, že síla ducha je mocnější než síla těch svalů. A tenhle ten se jako otevřel vlastně. Tenhle ten se otevřel jako jo, a vidí, aha, jako věci se dají řešit i jinak, že jo. A najednou už tam není to napětí, je tam ta blízkost, karma je vyčištěná, nemusí se vracet k tomu, jak se mlátili, když byli malí kluci, ale najednou jako jsou to bratři, že jo. Protože jeden druhýho jakoby probudil vlastně, jo, z toho karmického spánku. No to je famózní. No, ale já myslím, že to je to, proč o tom vůbec mluvíme, jo? Protože v těch rodinách se na to samozřejmě pořád naráží. No. Ono se to bagatelizuje. On nechce jít na tu školu, no. On jenom jako, jenom by se nechal živit od matky. Jako tyhle věty slyšíte furt dokola, jo? Ale ty lidi si skoro neuvědomují, co tím říkají. Jako proč to teda tak je? No. A proč jsou svázaný? Jakoby... Jo, jako fatálně vlastně. Ono to má všem něco ukázat, že jo? I těm rodičům, kterým to právě vadí. Přesně. No, přesně. Ono, ty vztahy v rodině často bývají hodně komplikované. A už jsem si tak říkala dřív, že když dochází v rodině k nějakým konfliktům, a sama jsem si třeba říkala, jak mi toto může moje babička říct, jo, vždyť jako babička mě tady má jenom snad podporovat a tak dále, a tak mi to třeba bylo líto a úplně jsem to brala tak jako zle. Pak jsem si říkala, ale kdo jiný mi to má vlastně říct než ta babička? Ano. Ta osoba, kterou já vždycky budu milovat, ať se stane cokoliv, a vím, že ona miluje vždycky mě, a stejný je to i mezi sourozencema, i když to tak nemusí mnohdy vypadat, ale já věřím tomu, že tam ta láska prostě je. Samozřejmě. I přes tu třeba nenávist, která se objevuje nebo tak. A že ty vztahy v té rodině, to je něco, co nás pořád nutí nějak udržovat. Že když by vám to někdo řekl venku na ulici, tak prostě mávnete nad tím rukou, odejdete, nic si z toho neděláte. Ale když vám něco takového řekne ten příbuzný, ano, tak to řešíte. A zasáhne vás to, otevře to ve vás něco. A to je to, co nám ty rodinné vztahy mají určitě dát. Rozhodně, no, rozhodně. A čím jsou právě vědomější v rodině vztahy, tím můžou být transparentnější a otevřenější. A vůbec to neznamená, že někdo má žít život jako podle někoho, ale teprve dohromady to tvoří ten organismus, že jo. Mě vždycky fascinuje takový ty příklady toho, že někdo si něco uvědomí a opravdu to jako transformuje a nemusí se s tím člověkem z té rodiny o tom ani bavit. A on k němu okamžitě začne přistupovat jinak, jako v ten moment, jo. Mm-hmm. To přesně ukazuje, jak hluboce jsme vlastně propojení. Já dokonce jako jsem přesvědčený i o tom, že opravdu i ty naše předkové jsou na nás naladěný a rozhodně jako teda držej palce, protože, jak to říkal jednou ten Jarda Dušek, že jo, se setkal se svýma předkama, všichni nadšeně prostě jako držíme palce, a on říkal, co to, proč to nadšení, jako jo? A oni řekli, to víš, my jsme v životě taky udělali spoustu blbostí, ale to je normální. My jsme nadšení, když se něco povede. Jo. Jako, to je mimořádný. To, jo, no. To, že se něco zkazí, to je úplně normální. Jako jo? To jsme dělali všichni. Jo, a to je vlastně, to je takový hezký, no, toto si tak říct a uvědomit, že jak jsme se o tom bavili, co teda dělat, když zjistím, že se stala nějaká ta chyba, jak to teda teď řešit a trápit se, nebo tak prostě přijmout to, jak to je, prostě děje se to a má nás to někam posunout. Přesně. Každá tak. Ta chyba, ono to vlastně není chyba, že? Nebo jako nazýváme tomu, to chybou, ale... Já bych tomu řekl téma. No. Je to téma prostě, jo, protože to poutá pozornost a říká si to o tu pozornost a chce to být nějakým způsobem integrovaný. Je to prostě nějaký téma. No. Jo. No krásný. Já tak nějak cítím, že už jsme to... Taky mám dojem. Tak nějak jako završili, že teďka na konci zaznělo jako hodně silných věcí.
takže tak nechat to doznít pěkně. Ano. Jo. Takže Pierre, moc děkuju. Vůbec bylo to pro zač. Mě to bylo moc teda obohacující a věřím, že pro lidi taky. Doufejme, no. Že to pomůže v té rodině, abychom k sobě přistupovali právě jako ty partneři. No. Tak děkuju mnohokrát. Vůbec není zač. Mějte se krásně. Vy taky. A jsme v adventním čase, takže krásné Vánoce a krásný zimní slunovrat. Ano, vám taky. Má být letos jako hodně vypečený. Prý jo. Tak se necháme překvapit.